Ahoj děti, jsme na straně čtyři prázdný kruh, tak to je nadepsána tato strana a pokračujeme druhým cvičením. Otevírám a vyčtete, tak prosím. Ještě jednou já. Vyprávěj nebo povídej. Počítej a napiš kolečka. Prohlížím si toto cvičení. Povídat můžeme tady o tom lese. No, lese, tady to je asi nějaká, nějaký palouk s jedním smrčkem. No, a tady jsou houby a zajíci. No, a tady vidím obrázky. Aha, takže budeme hledat věci nebo zvířata. Nebo tady rostlina, které jsou na obrázku, a budeme je hledat tady a budeme je počítat. Tak, co pak je tohle za houbu? Znáte ji? To je liška. No, tak. A kolik pak jich tady je? Máme je počítat? Tak jdeme na to. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá. No a tento počet zaznamenáme kolečky. Takže čtyři houby, lišky, jedno, druhé, třetí, čtvrté kolečko. Tak, jdeme houbařit dál. No, ale tohle to bych do košíku potom nezbíral. To je muchomůrka, že jo? Kolik pak jich tady je? Schválně, spočítejte. Ještě jednou já pro kontrolu. Jedna muchomůrka, druhá, třetí. Tak kolik koleček? No, když tři, tak tři, že jo? Jedno, druhé, třetí. Já si myslím, že tohle cvičení už dál zvládnete sami, tak si prosím přerušte video. No a za chvíli se sejdeme znovu, až si ho pustíte a porovnáme si svá řešení. Tak se puste do práce. Tak jak jste to vyřešili? Košíček, ten tady vidím jeden. Jedno kolečko. Stromeček, ten tady vidím taky jenom jeden. Jedno kolečko, tady ty zajíci, jeden druhý, koukaj za stromem, jeden druhý. Pro jistotu ještě řešení tady, tak ho dám takhle. Výborně, máme to všechno. No, ale já si myslím, že na jednu houbu, nebo na jednu, navíc na jeden druh, houp na obrázku jsme zapomněli, nebo na, zapomněli, nepočítali jsme. Tak schválně, co to je? No, ještě tady jsou hříbky. No tak klidně si tady takhle nakreslím houbu. No takhle přidělám. Takhle, takhle, tak a tak. A ještě k tomu dám dvě kolečka, protože tady vidím dva hříbky. Výborně, tak teď už jsme spočítali úplně všechno. Bezvadný, dokážete počítat věci a znázornit je správným počtem koleček.